Vítejte v jižních Čechách, kousek od Českého Krumlova na golfovém hřišti Svachova Lhotka. Moje jméno je Martin Koranda, jsem hlavním greenkeeperem na tomto hřišti. Pro každého greenkeepera je nejdůležitější starost o plochu greenu. Na této ploše je nejdůležitější sladit mechanické činnosti, mechanické práce, aerifikace, prořez, pískování, sladit ideálně hnojení a navázat k tomu správnou zálivku. Potom k tomu potřebujeme jenom ideální podmínky počasí, aby to vytvořilo super celek a super plochu pro hráče a hráči byli spokojení. Jedním z právě z hlavních bodů, jak toto dosáhnout, je správně regulovat zálivku. Jako partner se nám líbila společnost Clever Farm, kterou jsme viděli na konferenci Greenkeeperů v minulých letech a vím, že s nimi spolupracují i kolegové další a ty reference byly velmi pozitivní. Z nabídky společnosti Clever Farm využívám profi meteostanici a půdní senzory, které mi ukazují a snímají vlhkost na ploše fairwaye, paliště a greenu. Máme rozmístěné v hloubce 10 cm a podávají mi věrohodné údaje, které přenáší do aplikace a jsem tím schopen v podstatě mít aktuální a časné informace pro další rozhodování. Každé hřiště má své specifické klimatické podmínky, proto je důležité sledovat množství srážek, směr a rychlost větru, sluneční záření, a k tomuto nám výborně slouží meteostanice. Hlavní informací, která vychází z meteostanice od Clever Farm, je údaj o evapotranspiraci. Tento údaj mi říká, jaké množství vody se během dne odpařilo z listové plochy a z půdy. Já na základě této informace dovedu účelně regulovat zálivku a její množství do greenu, od pališť či fairwayí. Vlhkostní senzory, konkrétně na greenech, jsem si rozmístil do specifických míst, to znamená například do míst, kde mám problémy se suchem, se suchou skvrnitostí, nebo naopak do míst, které jsou přemokřené, abych tam viděl potom ty rozdíly a dovedl regulovat nějakým způsobem zálivku. Nejdůležitějším bodem po vlastní instalaci půdních senzorů do greenu je stanovení hydrolimitu. Tyto hydrolimity jsme stanovili v rámci spolupráce s Clever Farm laboratorní cestou a vlastním sledováním zálivky na hřišti. Praktické údaje, které mám v aplikaci od Clever Farm, mi pomáhají jednak účelně distribuovat zálivku a já z těch dat dneska vím, kde mám stanovené ty hydrolimity a pod které vlastně já nemůžu jít a držím v podstatě ty greeny v nějaký, řeknu, komfortní zóně a nedochází tím pádem k přísuškům a k tvoření suché skvrnitosti nebo naopak nedochází ke zbytečnému přemokření greenu, kdy ta voda je využívaná zbytečně. Aplikace Clever Farm mi dovede šetřit závlahovou vodu, kterou potom dovedu následně distribuovat na jiná místa hřiště, ať už do fairwayí nebo od pališť. Údaje z aplikace mi dovedou ušetřit i spoustu času, kdy jsem předtím běhal s manuálním vlhkoměrem a zjišťoval jsem data. A tyto data mám vlastně teď v aplikaci dostupný 24 hodin denně a jsem schopný s nimi pracovat. Pro mě je největším benefitem spolupráce s Clever Farm aplikace, do které je možno nahlídnout odkudkoliv, ať už z práce, z domova nebo i z dovolené. Tato aplikace je přehledná a poskytuje veškeré informace pro vzdálené spuštění závlahy. Na spolupráci s firmou Clever Farm oceňuji její komunikativnost a vstřícnost v řešení veškerých situací, které na hřišti nastanou, ať už jsou to různé meteorologické jevy nebo změny v půdních podmínkách. Pro mě je práce greenkeepera jedna velká výzva a nejlepší pochvalou je pro mě spokojený hráč, spokojený golfista.